Nazdar, tady je Mrázek u Sena. Po velkém úspěchu prvního dílu jsme tady zase s dalšíma 25 perlama. Na začátek voláme do poradny pro uprchlíky, protože panu Mrázkovi přistáli na zahradě uprchlíci z kosmu. To jsem poradná. Dobrý den, tady je Mrázek u Sena. Aha, malý moment. No, tak to máš naproti ten hovor. Ona už to teda vzala Tereza. Ano, protože chtějí kušku a zeptej se, jestli náhodou... Já nevím. Prosím? Prosím vás, vy děláte uprchlíky? Tady je poradna pro uprchlíky, ano. Helejte se, já jsem z Příbrami, jo? Ano. A já mám teďka v baráku ve Stodole uprchlíky. Ježišmarja. Počkejte teda. A odkud jsou? No oni jsou hrozně zdaleka, oni právě přilítli včera. Oni přilítli v talíři. A já nevím, co s nima. A oni se vám tam nabourali sami, jo? No oni přilítli a nabourali se mi do Stodoly. Pán má ve Stodole uprchlíky, že včera přiletěli a vy jste v Příbrami? Já jsem z Příbrami, no. Příbrami. A má plnou Stodolu uprchlíků. Kolik jich tam máte? Prosím vás, to je těžko spočítat, ale jsou to asi 3. Těžko spočítat 3, takže... A odkud jsou? No oni hrozně rychle skáčou, oni jsou z galaxie Gamma. S kalašníkama? S kalašníkama. Tak zavolejte teda počkejte, ne s kalašníkama, jako, jste mi nerozuměla. Tak co jsou? No oni jsou prej, že jsou hvězdní rubandy. Jo, tak takhle, tak z Ugandy, tak co jste říkal s kalašníkama? No já jsem vám nerozuměl. Takže jsou z Ugandy a jsou 3. Jsou 3. A vy si s nimi nevíte rady, ano? Já právě nevím, co s nima, jestli, protože oni mi sežrali celý zásoby na zimu, co jsem měl, seno, pro králíky, rozumíte? Seno prejedí. Teď jsem měl pro králíky na zimu. A co s nima teda má dělat? Mají zelený tykadla a pořád pískají na manželku. Počkejte chvíli, malej moment. Jo, počkám. Helejte, pošlete je na nejbližší cizineckou policii a tam ať řeknou azyl. No jenomže rozumíte, tam se stala taková věc. Počkejte, tak já vám dám... Počkej, vydržte, prosím vás, já to neumím řešit. Já vám to musím říct. Haló, Němcová, dobrý den. Prosím vás, víte, o co jde? Tady paní před chvilkou říkala právě, že mají na policii, ale oni je problém, oni to rozstříleli laserem. Cože? Oni jsou z galaxie Gamma a oni utíkají před Klingony. Jo, takhle. No tak to v tom případě nevím. Tak ať jdou na cizineckou policii a tam řeknou, že žádají o azyl, jo? Já si jich teda zeptám, ale já myslím, že to nevíde. Pojď sem, ty zelená hlavo. Azyl. Evropa 2.